Jaroslav Hašek, obecní volby. Motem této povídky je citát z 12. kapitoly Evangelia svatého Lukáše. A když odpoledne vítr věje, říkáváte, bude horko. A býváť tak. Jsou určité věci, události, příhody a zjevení, které člověka neobyčejně osvěží. Jsou určitou složkou lidské radosti. Bez nich by byl lidský život prach mizerně jednotvárný. Lidstvo potřebuje zápasu, aby v srdci člověka to nevypadalo jako na Sahaře. Rovina, pláň, žádná legrace, písek a velbloudi. Proto lidstvo si vymyslelo obecní volby. Představme si tedy okresní město, kde jsou tyto politické strany. Strana spasitelů lidu, Strana národního pokrokového obzoru, Lidoví minimalisti, Národní maximalisti, Demokratická strana svobodomyslných, Svobodomyslná strana pokrokových demokratů, Sociální lidoví pokrokáři, Strana realistických sociálně založených agrárníků, Strana venkovských demokratů a Vencelí desovci. Pokud se týče poslední politické strany, byla splozena v nepříčetném stavu místním občanem Augustinem Vencelídesem a obsahovala ve svém jádru kuželkářskou společnost hotelu U Růže, totiž spolní společnost Bouly. Pan Augustin Vencelídes patřil původně ke straně spasitelů lidu, kam patřil též pan Chaura, který ničemně však zradil jednotu strany tím, že z čista jasna počal prodávat metr šertinku o 30 haléřů laciněji než pan Vencelídes. Obyvatelstvo města pamatuje si velice dobře, že se potom počaly objevovat na záchodech hostinců nápisy Chaura je zloděj. Pan Vencelídes nedal si ani tu práci, aby trochu alespoň změnil svůj rukopis, pro kterouž neopatrnost byl potrestán soudem pro urážku na cti a vyloučen jako trestaný lotr z obecního zastupitelstva a stal se tedy odštěpencem. Z odštěpence není již daleko k založení vlastní strany. To jest genesis Vencelídesovců. Obecní volby byly v tom městě vypsány na základě rezignace starosty, který byl pohlavárem strany Národního pokrokového obzoru. Nešťastný muž provozoval demagogii a zašantročil městu parní pluh, který patřil k městskému hospodářství. Kromě toho byl obviněn z toho, že v době kontumace opatřil náhubek svému psu na útraty města, zapsav náhubek do položky poštovné. S ním padli nejen ti členové obecního zastupitelstva, kteří byli členy Národního pokrokového obzoru, nýbrž i souročenský blok Demokratické strany svobodomyslných, Lidových minimalistů, Národních maximalistů, jejich členové vzdali se svých mandátů po hrozném obvinění sociálních lidových pokrokářů, že ten blok, uspořádav výlet k obecnímu rybníku, vychytal všechny cejny a sežral i celou násadu pořízenou do obecního rybníka na útraty poplatnictva. To bylo také dokumentováno tím, že se vůdce Národních maximalistů udávil narychlo zhltnutým násadovým smaženým kapříkem. Koalice se zhroutila. Rezignace padaly jedna za druhou jako jehnědy z topolu. Smrdělo to na všech stranách. A tak jednoho dne se stalo, když se jeden občan z města otázal vrchního v hotelu U Koruny, co je to za šilhavého a zrzavého pána, který si dává již třetí porci drštěk, že dostala za odpověď: on se nám ten zrzavý a šilhavý zapsal do knih cizinců jako vládní komisař. Už jsme to oznámili na četnictvo a oni už půjdou po jeho dokumentech. Nikdo není však prorokem ve vlasti. Ráno sám okresní hejtman učinil návštěvu šilhavému a zrzavému pánovi a objevilo se, že tato hříčka přírody je skutečně vládním komisařem. Dokonce bylo zjištěno, že ještě ke všemu pajdá a živí se jenom držkami na základě teorie, že držky obsahují v sobě pepsin. Říčka přírodní jedla tedy držky a dívala se z okna hotelu na rozpuštěné obecní zastupitelstvo, konferovala s okresním hejtmanem a každé její druhé slovo bylo: já mám pouvoir. Zrůda vypsala obecní volby. Legitimace, volební aparát, zjišťování příslušnosti, přesné zjištění volebního práva, nejrůznější nepříjemnosti. Mrtví vstávají z hrobů, aby reklamovali své volební právo do obce. Kandidátní listiny.
Porady politických stran mezi sebou. Facky v měsíční záři za noci, kdy měsíc léje své bledé světlo a kdy někoho tam škrtí, poněvadž přívrženec strany realistických, socialisticky založených agrárníků řekl straně spasitelů lidu, že jim jde o koryto. Vyměňují se facky mezi sociálními lidovými pokrokáři a lidovými minimalisty. Za těch tichých nocí národní pokrokový obzorář dostal přes hubu od národního maximalisty, kterého opět schromil svobodomyslný pokrokový demokrat někde v koutě za rohem. To byla jen jakási předmluva. Když se objevily na ulicích úřední plakáty o vypsání nových voleb. Potom každá strana vydala jakési své prosté vstupní oznámení ke svým přívržencům a nalepila je na rohy. V těchto oznámeních zcela obyčejnými frázemi zdůrazňovala, že znovu přikročuje k obecním volbám zdejší obce a že si každý musí uvědomit, že to musí vyhrát. Potom se objevil v Hlasech z Nučic, orgánů to svobodomyslných pokrokových demokratů, článek, kterým vlastně celá ta mela nastala. Článek ten byl namířen proti vůdci sociálních lidových pokrokářů UNESovi pod názvem Měřítko mravní otrlosti. Začínal se mnohoslibně. Jednou z nejbídnějších stran v našem městě je strana sociálních lidových pokrokářů. Dlouho jsme váhali napsat to slovo z nejbídnějších, ale vyloženě nestoudně pokrytecké, bídácké a nemravné chování jejich vůdce pana Junesa přesvědčilo nás, že s tou chasou páně Junesovou nemůže se jednati v rukavičkách. Do naší redakce dostavila se včera krátce před uzávěrkou listu mladá dívka a sdělovala nám s pláčem v očích, že byla vylákána panem Junesem na procházku za město k svatému Vavřinci a svedena na krásné vyhlídce pod slibem manželství. Dokonce jí pan Junes sliboval, světe žasni, že bude paní starostovou. Když pak otec zmíněné dívky žádal ve čtvrtek minulého tého dne o 5:00 odpolední pana Junesa, aby určil den svatby, byl tímto nemravou sprostě vyhozen ze dveří, přičemž za vykopnutým otcem křičel pan Junec, že ho ani nenapadne se ženit s nějakou courou, jejíž počestnost se zvyklá hned na první procházce. Toť tedy je celá ta slavná morálka sociálních lidových pokrokářů. Vlasy vstávají na hlavě, když si pomyslíme, že tato strana měla 2 členy v městské radě a 3 členy ve finanční komisi, kteří měli přístup k pokladně městského důchodu. Dnes se již nedivíme, kam se potom mohlo dojít s městským hospodářstvím, když tato strana na účet poplatnictva prováděla orgie s oklamanými a neskušenými děvčaty někde na krásné vyhlídce. Budete, pane Junesi, starostou, ale v kriminále. O defraudací bývalého člena městské rady, pana Pipicha, přineseme obširný článek příštím čísle. Rozumí se samo sebou, že pan Pipich je též sociálním lidovým pokrokářem, jakým byl i známý obecní vagabund a falešný hráč karty kriminálních knížek, takto koňský handlíř a švagr známého majitele nevěstince za vodou, který prý též bude kandidovati za jejich program. Tímto článkem Hlasy z Nučic prorazili slavně blokádu a orgán sociálních lidových pokrokářů obecní zájmy velice svižně odpověděl zvláštním vydáním. Přednes na první straně tučnými letrami prohlášení napadeného pana Junesa, který začíná důstojně. V posledním čísle smutně známých Hlasů z Nučic hodil blátem po mých šedinách notorický lhář a alkoholik, pan redaktor Papík. Toto individuum štítící se poctivé práce dovolilo si uveřejnit i o mě něco tak bizarního, což bych v tom případě, kdyby se nejednalo o obecní volby, považoval prostě za výtvor zpitomělého mozku a pisatele bych prostě dal odvésti do blbince. V daném případě však, kdy počíná se rozvinovat zásadový volební boj mezi určitými volebními stranami, nelze definovat pana Papíka bláznem, nýbrž padouchem největšího kalibru, zlomyslným utráčem nadsti a vyvrhelem. Kdo zná mé šedivy, a těch je jistě mnoho, ví velice dobře, že jsem ženat již přes 40 let a nemusím snad opakovat, že má minulost je tak bílá, jako má hlava. V městě i v okolí znám mě každé malé dítě a nyní přijde na sklonku mého života ničemný padouch, trestaný již pro nesčíslné přestupky a bude mě tvrdit do očí, že jsem někoho sprznil na svá stará kolena. To nejde, pánové. Náš volební boj musí mít jistou mravní úroveň a já jménem své strany sociálních lidových pokrokářů
Žádám výkonný výbor strany svobodomyslných pokrokových demokratů, aby vyloučili okamžitě ze svého středu, řeknu to přímo, toho mizerného pacholka, uličníka a bídáka na cti utrhače Papíka. Ze své strany prohlašuji, že jsem již podal na toto sprosté individuum žalobu a že v nejbližším porotním období bude náležitě oceněna mravní schátralost tohoto bídáka. Josef Younes, břidlice, lepenka a cementové tašky. Je již po druhé hodině noční. Nahoře v domě pana Venclídesa se ještě svítí. Tam za stolem sedí ještě pan Venclídes a píše leták proti všem stranám. Občas zavolá vedle do ložnice na svou manželku. Tak jak to bylo s tím národním maximalistou? Potřebuje fakta. Ukrad u Hořínků tu láje s octovou trestí? Že to byl bratranec její služky? To nevadí. Stalo se to v jejich rodině a dobře. Oni si ti národní maximalisti moc troufají. Pan Venclídes píše dál a za chvíli zní jeho hlas zas vedle do pokoje. Tak jak to bylo, Márinko, s tím venkovským demokratem? V hotelu u Koruny vládní komisař přežvikuje držtky. Jedna věc byla typická. Všechny strany na svých plakátech nazývaly své kandidáty známými a osvědčenými pracovníky, již volbou poslouží se nejen městu, ale i sobě, když se budou volit do zastupitelstva takové osoby, jimž se jedná o blaho obce a ne o ukání cti žádosti. Zkrátka, každý z nich byl anděl, poctivec, který nezná, co je klam a šalba. A tu teprve nastala generální zpověď. Letáky vydávané všemi 10 politickými stranami odkrývaly a obnažovaly svědomí proti kandidátů. Vycházely pěkné věci najevo, že vlastně vůdcové všech politických stran bez rozdílu tvoří dohromady náramně krásnou společnost, která by se velmi pěkně výjímala někde na Pankráci, na Mírově nebo na Borech. Občané se nesmírně divili, jací vyvrholové řídili do poslední chvíle osudy města. Každá strana posílala druhé straně, totiž jejím předákům, anonymní a výhružné dopisy. Tak národní pokrokoví obzoráři píší lídrovi svobodomyslných pokrokových demokratů. Dej pozor, aby se ti výsledek voleb nevzradil do zadnice, aby si měl zdravou a mohl na ní pak sedět. Napadený odpovídá anonymním dopisem vůdci národních pokrokových obzorářů. Franto, upozorňuji tebe včas, aby to odstoupil do zátiší. Takový smilník, keťas a uličník musí být z veřejnosti odstraněn. Vzdej se, Franto, nebo tě udám a pak tě zrovna odvezou do Kutné hory. Demokratická strana svobodomyslná posílá národním maximalistům tento anonymní dopis. Pane Janoto, doufáme, že po obdržení tohoto dopisu oznámíte předsednictvu své strany svou rezignaci, jinak jeden váš dobrý přítel oznámí veřejnosti, jak to bylo s těmi bramborami pro místní chudinu. S přátelským pozdravem, J.M. Vůdce lidových minimalistů dostal anonymní dopis velice stručný. Zloději, na voličskou schůzi nechoď, jinak se tě zeptám, kam se poděly peníze za prodaný cukr z obecní aprovizace. Vůdce demokratické strany svobodomyslných je mile překvapen tímto dopisem. Velectěný pane, jsem již dlouholetým vaším straníkem a proto velice bolestně se mne dotýká nečestné jednání člena vaší strany pana Semeráka, kterého jste dali na první místo na kandidátní listinu. Tento pán zneužil naprosto nejen vaší důvěry, ale i vaši paní manželky. Přistihl jsem vaši paní choť v lesíku na Markově in flagranti s panem Smerákem. Divím se, že jste si doma nevšim, s jak pomačkanýma sukněma vrací se vaše paní z procházky. Učiníte zajisté velice dobře, když takového svého straníka veřejně sfackujete. Že vám nelohu, o tom se přesvědčíte nejlépe tím, když se paní choti optáte, proč v tom dolíku na Markově od 16. května neroste tráva. Přeji vám plného úspěchu při očišťování vaší strany a zůstávám váš starý přívrženec a straník. Hádejte kdo. Manželka vůdce strany spasitelů lidu obdržela rekomendovaný dopis. Paní Kindlová, když ráno chodíte do kostela, tak váš muž vodí si školačky do sklepa a než jste ho poznala, už měl tu ošklivou nemoc. Řekněte mu, ať radši nekandiduje, nebo že to jeden otec na něho udá. Prozatím nazdar a očekávejte pokračování vy jedna svíčková bábo.
Pan Venclírez asi současně lítal po pokoji s tímto otevřeným dopisem, který mu byl doručen nevyplaceně. Syčáku, teď syčíš v hlasy, poněvadž už to máš krvi, když jsi syčel před lety v Dolních Rakousích, kde jsi seděl pro žebrotu a pak tě přihnali postrkem do nedouchova, ty kluku furiánská. Hlid si kuželek a o politiku se nestarej, ty prase. Rozumíš politice jako koza Petržely. Takhle kde koho okrást, ty keťase. Neminulo to ani vůdce strany venkovských demokratů. Nějaký muž ze strany realistických, socialisticky založených agrárníků mu psal. Pepíčku pohodnejch, to máš stek, viď, že v tej pokladničce ústřední matice školský, kterou si strčil pod Havelok u Harculů před válkou. Bylo jen několik šestáků. Měl jsi přijít do hospody o týden dřív, tenkrát jsme tam měli přes stovku. To by si se zase byl tenkrát ožral. Pamatuješ se, že s nám ve válce prodával schnilý brambory? Teď konečně přišel boží soud. Spakuj si hezky svých pět čvestek a odejdi do ciziny hledat si štěstí jiný. Jeden, který tě moc dobře zná a ty jeho taky. Opakuji ještě jednou, že to byla obrovská, do všech detailů vypracovaná generální zpověď. Anonymní dopisy počaly se pomalu dostávat na veřejnost, poněvadž každý napadený vydal leták, ve kterém pozastavoval se nad sprostotou, nad tím způsobem volního boje. V tiskárně měli práce přes hlavu, pracovalo se přes čas a jednou z nejvážnějších osob byl korektor z tiskárny, kterého kdedo zastavoval a říkal mu: nečeste dnes, pane Benke, něco proti mně? Ale neříkejte, že ne, já vám to vidím na očích. To jsme to daleko dopracovali s tím volebním bojem. Celé město bylo polepeno plakáty a do očí zoufale byly veliké litery tvořící velké slovo. Prohlášení. Nejmírnější prohlášení znělo v ten smysl. Odmítám s největším rozhořčením tvrzení mých politických nepřátel, že bych byl v roce 1913 pojistil svou manželku Marie Drtinovou, rozenou Chloupkovou, na 25 tisíc korun a že bych byli za zištnými úmysly utopil při koupání v obecním rybníku dne 19. srpna okolo 7. hodiny večerní. Prohlašuji tímto, že jsem nikdy ženat nebyl, nikdy nikoho nepojišťoval a zmíněného dne nalezal se ve vazbě Zemského trestního soudu v Praze pro přečin veřejného násilí na policejních strážnicích krátce po mém příjezdu do Prahy ku prohlídce Hradčan. Štěpán Drtina, předtiskování ručních prací. Z čeho vůbec bylo možno obvinit, o tom svědčí jiné zoufalé prohlášení nějakého Křížty, který se zapřísá svědky, že nikdy na trati severozápadní dráhy Pražce netrál a neprodával ve velkém opět eráru a na plzeňské silnici, že se nedopouštěl krádeží telegrafního drátu. Tato různá prohlášení zrodila opět jiná prohlášení, někdy dosti detailně zpracovaná, kterými dřívější prohlášení vyvrácena a doplněna. Povšechně měla tato protiprohlášení asi tento obsah. Divíme se nesmírně, že pan Harcuba byl tak smělý a měl tolik drzosti, že na naše obvinění si ještě troufal vypustit na světlo boží svoji obranu. My mu tedy připomeneme prostě to, že událost, o kterou jde, stala se před 18 lety v Čáslavi, kde v té době měl tento podařený ptáček obchod se střižním zbožím, který si zapálil v noci 12. srpna z úterý na středu, když předtím si dal zvýšit pojistné. Týden před požárem nebylo dne, aby v noci byl neodnášel z krámu balíky různého zboží a my mu také přesně připomeneme, že v neděli odtáhl domů kanafas, v pondělí sypkoviny, v úterý damašky, ve středu oxfordky, ve čtvrtek zefíry, v pátek hedvábí ručníky, kapesníky a útěrky, v sobotu prádlo, v neděli balík vlněných látek na šaty a kus sukna, v pondělí nítě a stužky a v noci z úterý na středu, že si ty prázdné pulty zapálil. Ano, pane Harcuba, to není jen tak chtít spatra nazvat nás ve své obraně nadsti utrhači, když jsme vás ještě šetřili a nazvali vás celá mírným slovem podpalovač. Víme sice předem, že máte hroší kůži a vydáte ještě novou svou obranu, ale uvidíme, jak je voličstvo vyspělé. Voličové musí si uvědomit, že odevzdají-li kandidátní listinu se jménem Harcuba, že volí tímto za svého zástupce žháře, který byl by málem vypálil Čáslav. Pan Harcuba má tolik troufalosti, že vydává svou obranu a dává jí lepit na rohy na návěštní tabule. Konstatuji prostě, že jsem před 18 lety skutečně v Čáslavě přebýval, ale neměl žádného obchodu se střižním zbožím se zástupcem továrny korkového zboží v Klášterci nad Ohří, takže v mém skladu nemohl se nalézat žádný kanafas a podobně.
Myslím, že toto úplně stačí, ne snad k mému ospravedlnění, neboť toho nepotřebuji, mě zná každý, ale k úplnému odsouzení známé strany politických lhářů a ničemů. Ovšem, že to nestačilo. Vrhli se na ně ještě z větší chutí a již druhý den po ulicích byly nalezeny plakáty s obrovským titulkem. Přiznání pana Harcuby, politická mrtvola se zpovídá. U svých politických odpůrců byli jsme sice zvyklí na otrlost, nicméně překvapilo nás cynické doznání pana Harcuby, že skutečně v Čáslavi byl, když si zapálil svůj sklad korkového zboží, k čemuž se připravoval celý týden odnášet do bezpečného úkrytu balíky zboží. Abychom jeho paměť osvěžili, podáváme zde celé veřejnosti chronologický přehled, co a kdy zašantročoval. Neděli 3. srpna v noci ze soboty na neděli odtáhl domů korky pro pivovary, výrobce vína pro láhve minerálních vod, výrobce likérů a pro výčep piva. Pondělí zašantročil zátky pro lékárny a drogérie, v úterý v noci vyvezl slaměné obaly pro všechny druhy lahví, korkové vložky a korkové vývrtky. Ve středu odtáhl celým povozem korkové podklady pod linoleum, korkové vložky do bot, korkové pásy ke koupání, korkové mřížkové podložky do koupelin a lázní a korkové násadky. Ve čtvrtek koberce z korku a podlahové korkové podložky bez štěrbin. V pátek korkové pytle, v sobotu odvezl korkové cihly, korkovou moučku a odpadky, v neděli korkovou izolaci pro teplo i zimu a v pondělí korkové třecí vložky pro stroje. A 12. už hořelo celé skladiště. To jsou fakta, pane Harcuba. Těmito fakty odpovídáme přesvědčivě a klidně na vaše pepické. Stačí to? Pan Harcuba, když přečetl toto nové obvinění, dlouho do noci seděl jako odsouzenec před popravou. Před ním ležel na stole půl arch papíru, čistý až na nadpis, který pracně sestavil, nežli začalo svítat. Obrana číslo 3. Potom začalo svítat a půl arch byl stále čistý. Panu Harcubově pletla se i všechna logika a konečně napsal. Odpovídaje na sprosté útoky žádám soudnou veřejnost, aby se na mne informovala v továrně na korkové zboží v Klášterci nad Ohří Blunersdorf. Tato obrana ocitla se také skutečně na plakátech a veřejnost byla ten den překvapena štětkou namalovaným nápisem na vratech radnice. Bývalý starosta Junes žere kočky a toutéž rukou na chodníku před radnicí. Volte Vencelídesa. Říčka přírody vládní komisař naproti v hotelu dál žvíkal své držky. Pisatelé anonymních dopisů byli záhy odkryti a poněvadž v každé straně byl aspoň jeden. Patřilo to vlastně k bontónu, takže po usvědčení pisatelů, jako kdyby si všechny strany řekly a umluvili se, každá z nich vydala prohlášení s touto větou. Anonymní dopisy člena naší strany jsou vlastně vše, co proti nám mají. Jiného takřka nenašli proti nám ničeho. Obchodní cestující, kteří zavítali toho času do města a přečetli si všechny ty letáky, měli takový dojem, že padli do nějakého loupežnického hnízda a když šli spát v hotelích, přitahovali ke dveřím skříně a činili vůbec všechna možná bezpečnostní opatření, ráno vstávali nevyspalí a rychle ujížděli z města. V městě měl být jarmark, ale přijelo velice málo interesantů pod dojmem všech těch obvinění. Tam jsou pěkný lidi, říkalo se v okolí. Pojedeš tam, ještě tě tam zaříznou a oberou páni kandidáti. Nevím, jak obecní volby dopadnou, ale právě přišel jeden občan a říkal, že ve městě, když šel na nádraží, lepili nové plakáty, že bývalý ředitel městských důchodů je perverzní individuum a udržuje milostný poměr se sekretářem své politické strany. To by mu dneska prošlo.